kotlík a výroba. Před 2¼ rokem jsem vyrobila kotlík mých pozitivních zkušeností a přání a denně nebo jednou za týden jsem do svého kotlíku házela papírky s pocity, kdy, kde, s kým a jak jsem se cítila krásně. Byl to můj kotlík modelových pocitů, modelových zážitků, modelových přístupů. Za 1¼ roku byl kotlík skoro z poloviny plný a já jsem všechny papírky spálila a vysypala jsem ten popel k soše svatého Jana a poprosila jsem ho, aby mi přivedl hmotný ekvivalent. Do asi 14 dnů se hmotný ekvivalent v mém životě objevil a je v něm doteď. Včera v noci mě napadlo, že udělám kotlík, do kterého budu házet všechna moje pocitová, tělesná nebo životní omezení. Pro začátek mám tento kotlík, už mám napsaných několik stínů a vkládám je do kotlíku. Nechám to zrát, protože metoda je opravdu účinná a napojujete se na proudy synchronicity a vyšší síly, doporučuji kotlíkovou metodu důkladně udělat také.